Pokud jste minulý týden sledovali bedlivě zpravodajství televize Neon, mohli jste si všimnout, že ve Zlíně se hledal prototyp ideálního studenta. Tohle hledání ale právě dnešním dnem, 15. dubnem, končí a v jazzbaru Šachmat se odehraje gala večer Univerzity Tomáše Bati, při kterém budou vyhlášeni nejlepší studenti této univerzity. Gala večer UTB je vlastně akce, která má za cíl ocenit studenty, kteří vlastně pracují nad rámec svých studijních povinností a kteří šíří nebo se snaží šířit dobré jméno univerzity vlastně tou svojí činností, tou svou prací právě nad rámec toho svého studia. Můžete se zeptat, za co přesně dostal tu cenu? Tak cenu jsem dostal přesně za reprezentování naší školy v ledním hokeji. A co pro tebe cena přesně znamená? Jaký pro tebe byl třeba gala večer Univerzity Tomáše Bati? Tak byla to pro mě hlavně novinka, vůbec jsem nevěděl, že něco takového existuje. Je to fajn dostat takovou cenu, ale hokej je týmová hra a bez svých spoluhráčů bych to prostě tady nedokázal. No, já osobně si myslím, že jsem tu cenu dostala za to, že jsem získala vlastně červený diplom v Anglii a studovala jsem vlastně magisterské studium na University of Huddersfield a byl vlastně mezinárodní obchod. Co pro tebe cena gala večeru Univerzity Tomáše Bati znamená? Znamená to pro mě úplně nesmírně spoustu moc věcí, protože opravdu se cítím toho, že univerzita si takto mě váží a dává mi takovou cenu. A zároveň je to pro mě symbolem něčeho, co jsem dokázala. Je to prostě nějaký cíl, který jsem pokořila a nesmírně z toho vážím. Jak jste sami viděli, dámy a pánové, být pilným a poctivým studentem se vážně vyplatí. Pro Neon TV, Honza Tomešek.